Chybějící byty, nárůst cen a zvyšující se počet obyvatel, to jsou hlavní důvody, proč je stále obtížnější a někdy až nemožné sehnat dostupné bydlení v naší metropoli. Podle náměstkyně primátorky Petry Kolínské lze situaci zlepšit zvýšení mest nebo pomocí daňových nástrojů. A je to i, že nám chybí daňové nástroje, abychom motivovali vlastníky stavebních pozemků, aby se na nich opravdu stavělo a nebyly jenom předmětem nějaké spekulace a čekání na lepší časy. Podle odborníků je potřeba si vzít příklad z jiných evropských metropolí, například z Mnichova, který je rozlohou a podmínkami velmi podobný Praze. Ten v rámci územního plánování prosazuje využití bytů pro jednotlivé skupiny lidí. Drtivá většina bytů, které jsou v Praze povolovány, jsou normální byty pro tržní na prodej, což je právě úplně jiná situace. Ta struktura bytů, které jsou povolovány v Mnichově, je prostě jasně daná podíl bytů, který má sloužit jako dostupné bydlení. Zmírnit tuto situaci by měla i výstavba až 1 000 bytů ročně na území celé Prahy. Podle místostarosty Prahy 7 Ondřeje Mirovského naše metropole disponuje i velkým počtem prázdných bytů, které zatím nemohou být nabídnuty Pražanům, jelikož musí projít rekonstrukcí. V městských částech i na úrovni magistrátu je mnoho desítek až stovek bytů, které jsou neopravené, jsou v dezolátním stavu. Městské části na to nemají finance a na to chceme finance poskytnout a ve spolupráci právě s městskými částmi také ročně dostat na trh asi dalších 1 000 bytů, a to reálně do momentu, než všechny byty opravíme. Jenže uskutečnit tyto kroky může trvat několik let. Jednou z možností, jak rychleji získat dostupné byty, je jejich odkoupení hlavním městem za zvýhodněnou cenu přímo od developerů, kteří právě dokončují své projekty. David Vilček, Televize Praha.